Tady je Matěj Skalický a tohle je Vinohradská 12. Policie obvinila bývalého šéfa pražského IKEMu Michala Stiborka z vydírání. Že vedle Stiborka vyšetřovatelé obvinili ještě náměstka Jiřího Malého. Situaci v IKEMu beru velmi, velmi, velmi vážně. Oni vinu odmítají. Stiborek už z vedení odstoupil dřív kvůli svému předchozímu podnikání z úvěry. Stiborek na úvěrech s vysokými úroky a pokutami vydělával desítky milionů korun. Kauza IKEM, podivná válka lékařů v jedné z nejprestižnějších českých nemocnic, je strhujícím příběhem s mnoha otazníky. Kdo na koho zaklekl a proč případ řeší Generální inspekce bezpečnostních sborů? Zjišťoval Jaroslav Kmenta, investigativní novinář magazínu Reportér. Dnes je pátek 20. října. Dobrý den, vítejte tady u nás ve Vinohradské 12. Dobrý den. To, co se v posledních měsících událo kolem prestižního institutu klinické a experimentální medicíny, je strašně zašmodrchané. A já bych chtěl proto schrnout na začátek pár věcí, které jsem vyčetl z vašeho článku pro magazín Reporter, a společně se potom podíváme pod povrch. Budu se teď přímo odkazovat na váš text. 11. dubna 2023 se schází Michal Stiborek, toho času ředitel IKEMu, s kardiochirurgem Janem Pirkem. Pirk je kritikem vedení IKEMu. Stiborek se bojí, že to může ohrozit jeho opětovnou kandidaturu na ředitele. Schůzku se Stiborkem si Pirk vyhodnotí jako nátlak a vydírání. Pirk společně se svým kolegou kardiochirurgem Ivanem Netukou podává oznámení na policii. 5. května začíná ne policie, ale generální inspekce bezpečnostních sborů vyšetřovat dění v IKEMu. 19. května vyhrává Michal Stiborek výběrové řízení na ředitele IKEMU a ve funkci tedy zůstává. Michal Stiborek, píše ČTK, komise ho podpořila 12 hlasy z 15. 18. srpna Stiborek rezignuje. Poté, co se zprávy, napsali text o tom, že měl mít vedlejší lichvářský biznis. On sám považuje článek za pokus ho diskreditovat a chce se bránit u soudu. 29. srpna v IKEMU zasahují kvůli podezření z vydírání policisté. Policisté jsou v areálu nemocnice v neoznačených autech a oblečení v civilu. 6. října. Generální inspekce bezpečnostních sborů obvinuje Stiborka a jeho bývalého zástupce v Ikemu lékaře Jiřího Malého z vydírání. Českému rozhlasu to potvrdila mluvčí vyšetřovatelů Ivana Gujenová. Otázka číslo jedna. Proč se celou tou věcí, kterou jsem tady teď ve stručnosti popsal, zabývá GIPS, který obyčejně šetří kauzy, v níž jsou zapleteni hmm. policisté. Proč to nešetří kriminálka? Já si myslím, že je to výsostně velmi podezřelé to, že na to byla nakonec nasazena GIPS, inspekce GIPS a je to velmi pozoruhodné, že to vůbec dělala. A já si kladu otázku, proč v tom GIPS vlastně jako uh, figurovala. Protože ta má ze zákona nakázáno, aby šetřila trestné činy policistů, celníků a nebo příslušníků vězenské zprávy v kostce přibližně. Ta nemá co dělat s tím, aby šetřila civilní osoby nebo prostě lidi z biznesu nebo z politiky nebo něco podobného. Ona tam byla na samém začátku taková v mlze obezlička, bych řekl, v mlze vyslovená někým z těch, kdo, kdo se cítili být vydíráni, že slyšeli, že by v tom vydírání, v tom nátlaku na ně, měli být použiti i nějaký policisté, hmm. ale jen tak jakoby obecně policisté. A oni se opírají o to, že oni se do toho pustili proto, že zároveň chtěli najít toho policistu. Já si myslím, že už to je samo o sobě nestandardní. A oni na konci, aby ten příběh byl ještě více jako zdůrazněný v tom, že to bylo fakt divný, tak oni sami nakonec, když to uzavřeli ten případ se sdělením obvinění někdy, některých konkrétních osob, tak oznámili, říkali, no dobře, ale my jsme opravdu nenašli žádného policajta mm -hmm. a proto, že by to bylo v rozporu se zákonem, tak jsme požádali státního zástupce, který na to od samého začátku dohlíží, jestli to můžeme dodělat, abychom nekomplikovali situaci. A státní mm -hmm. zástupce se jako podíval do nebíčka a asi zřejmě řekl, Ježíš, no tak to bychom tady plítvali zbytečně asi penězi daňových poplatníků, takovou práci jsme si s tím dali, už to dodělejte. A posvětil to. A posvětil to. Gibbs dostala pokyn z hora, vám řekl zdroj z bezpečnostních složek státu. To byl okamžik, který mě vlastně nastartoval. Proč jsem se té kauze začal víc věnovat? Protože mě bylo od samého začátku divné, že se v tom Gibbs angažuje, to za prvé. A za druhé, když jsem si to obešel a najednou jsem zjistil ty podivnosti ještě většího formátu, tak mi jeden z velmi důvěrných zdrojů blízkých Gibbs řekl tuhle tu historku, která. Svědčí o tom, že je to něco nestandardního. To znamená, tvrdí. My jsme se na to podívali, jako hmm. Gibbs, ze začátku, a když jsme viděli, že nám to nepřísluší, tak jsme to chtěli dát zpátky policii, a to dělá policie. Jenže pak jsme dostali pokyn se z hora, jakože se to udělat musí. O tohle se víc opírám v tom, proč já tvrdím, že je to celé podezřelé. Pojďte mi přiblížit, co se stalo toho 11. dubna roku 2023 na té schůzce mezi kardiochirurgem Janem Pirkem a dnes už ex-ředitelem IKEMu uh -huh. Michalem Stiborkem. Uh -huh. Tak jak se mi to podařilo zrekonstruovat, tak tam šlo o důležitý den, kdy eskaloval už dlouhodobý problém mezi jednou částí z křídla v IKEMu a druhou částí. Tu druhou reprezentuje bývalé vedení IKEM, to znamená ex Michal Stiborek a jeho zástupce statutární pan doktor Jiří Malý. Naproti tomu, proti něm, jako to byli takový ty, kteří jako i mediálně hodně často vystupovali, tak to byl velmi známý pan profesor Jan Pirk a jeho taková pravá ruka, nadějný mladý kardiochirurg, velmi uznávaný pan Ivan Netuka. Bohužel v tomhle musím ještě podotknout jednu věc, že tyhle dva, kteří stáli proti tomu bývalému vedení, tak jsou politicky exponovaní hmm. dneska. Pan Netuka je dokonce poradcem premiéra Petra Fialy pro zdravotnictví. Hmm. Z a, Petra Fialy. Přesně tak, z ODS. A pan Jan Pirk byl zvolen uh, za senátora s podporou koalice spolu, respektive na kandidáce TOP 09. A oni už dlouhodobě, ta skupina politická, budu říkat jako v uvozovkách, pan Pirk a pan Netuka tlačili na to, aby se změnilo vedení, aby prostě bylo vypsáno nové výběrové řízení na ředitele IKEMu. V jeho čele stál tehdy Michal Stiborek s podporou své pravé ruky pana Malého určitě to nebylo nic jako bych řekl příjemného ty jejich asi schůzky tak jak jsem to zrekonstruoval, tak byly opravdu ostré a občas jako proti sobě ty náboje musely být jako docela jako nepříjemné, až jako nadřeň. Možná někdo se cítil být jako zatlačován do kouta, možná hmm, dokonce hmm. někdo i jako vidí A klíčová Ale... ta konfrontace a byla 11. dubna. Přesně tak. A toho 11. dubna se stalo to, že ten ředitel Stiborek tehdejší, prostě měl v ruce nějaký štost dokumentů, který dostal od svého spolupracáře pana Jiřího Malého. A on tam přišel na tu schůzku s panem Pirkem, k němu do kanceláře se ozval a začali spolu řešit tu situaci kolem Ikem. A ten Stibonek říkal, asi zřejmě něco v tomto duchu. Pane profesore, proč pořád na mě útočíte nebo na nás? E, já už to prostě jako nedokážu jako vyhodnotit, nevím, kde je pravda. A přitom všem vy v úzovkách máte máslo na hlavě, svědčí tedy o tom tyhle ty dokumenty. A Pirk projí říkal, co se to děje, co s to na mě zkoušíte. A on mu ty dokumenty ukázal, co měl v ruce. On si přečetl nějaký ty základní nacionále a hnedka to odmítlo, ten obsah těch dokumentů a došlo k rozloučení a um, pak se ještě viděli, on ještě přinesl zase nějakou část dokumentů, které byly podepsané, protože pan Pirk říkal, říká je to bez, bez podpisů mm -hmm. pro Boha, mm -hmm. takže on běžel do své kanceláře, kde našel další dokumenty a tam byly pod podpisy Aha. pana Pirka, takže mu to jako ještě jednou ukázal a on říkal, no ale to, to je prostě falzum. Tečka. V ten moment nastal takový obrovský startovací proces v toho, že vlastně ta jedna skupina se začala cítit ohrožená tím, co viděli, že proti něm ta druhá skupina má. A to je další hodně podezřelý, jako fragment toho celého případu a to jsou vlastně ty dokumenty. A e, musím teda konstatovat, že pro mě jako investigativního novináře je to asi jako nejzásadnější stopa, hmm. po které bych šel e, jako novinář za prvé. A za druhé, kdybych byl v pozici orgánu činný v trestním řízení, ať inspekce GIPS a nebo policie, no tak bych šel potom úplně přesně stejně, ještě možná s větší vervou. A co mě teda šokovalo a zaujalo na tom celém případu je, že právě ta inspekce GIPS ten obsah těch dokumentů vůbec neřešila, vůbec ho neskoumala. Oni prostě si ani nevyslechli svědky k tomu, kde jste ty dokumenty vzali, můžete nám prokázat jejich autentičnost, hodnověrnost, tam nebyl udělaný v rámci toho šetření na GIPS žádný tyhle ty standardní mechanismy, aby se ověřilo, co to za ty dokumenty je. Malá vsuvka jenom hmm? pro vysvětlení, nehledám souvislosti, ale zapomněli jsme říct, generální inspekce bezpečnostních sborů ve své podstatě odpovídá vládě. Ano, přesně tak. Takže vy vidíte nějakou souvislost mezi tím, možná co Michal Stiborek měl ukázat Janu Pirokovi, hmm. který, jak už jsme řekli, je tedy senátorem zvoleným za top 09 s podporou. Koalice spolu, kterého měli nějakým způsobem podle Jana Pirka vydírat a podle Michala Stiborka usvědčovat z něčeho? Uhum, uhum. Já si tady dovolím použít jako nějakou takovou jako jednodušší zkratku v tom. Já já nemám důkazy o tom zločinném spolčení, bych tak řekl. Já jsem v pozici, že, že mám nějaký dostatek informací a na základě toho já můžu vyslovit nějakou hypotézu. A ta hypotéza zní, že oni se cítili, začali cítit v takovém ohrožení, ta skupina kolem pana Netuky a pana Pirka, že se obrátili na Gibbs a tam s možná vlivem některých zprátelných lidí z úřadu vlády došlo k souznění duší, bych tak řekl, hmm. k tomu, aby se ten případ šetřil tak, jak se šetří. To znamená, pojďme se na ten případ podívat očima těchto lidí, kteří byli takzvaně pod tlakem a budeme šetřit vydírání ze strany bývalého vedení té nemocnice to, co bylo obsahem těch dokumentů, to dáme jakoby tak trochu pod stůl. Co je obsahem těch dokumentů? Obsahem těch dokumentů jsou zakládající listiny, které se týkají několika firm se sídlem v Lichtensteinsku. Firma, která na těch dokumentech je napsaná, že, že tohle to dělala, organizovala a zakládala, se jmenuje Schindlers se sídlem ve Vaduzu. Ta se specializuje na vytváření offshoreových struktur Zejména proto, když klienti nechtějí být vidět třeba ve své rodné zemi nebo tam, kde provádějí podnikání, mm -hmm. k tomu, aby zastřeli vlastně to svoje vystupování v těch kauzách. V těch dokumentech figurují jména Ivan Netuka, Jan Pirk ve dvou velkých kauzách. Ta jedna je hodně historická, týká se let 2009 až 2013. Tehdy byla založena v Česku jakási společnost, která se jmenovala Cardioport se sídlem v Kladně. A ta skutečně dostávala hodně zajímavé zakázky právě v nemocnici IKEM. V celkové hodnotě šlo až o 1,2 miliardy korun za dodávky takového speciálního zboží, respektive zejména přístrojů na operace do IKEMu. A teď střih, nebýt úniku těch dokumentů, který držel v ruce pan Stiborek při tom jednání s panem Pirkem, tak bychom nevěděli jednu důležitou věc kdo je možná nějakým beneficientem nebo jedním z několika beneficientů tohohle toho možného biznesu s tím kardioportem a dodávkami do IKEMu. A tam v těch dokumentech firmy Schindler se píše, že jedním z několika jsou dva lidé, jsou tam jména Jan Pirk a Ivan Netuka musím tady zdůraznit, že když jsem konfrontoval oba dva s těmi dokumenty nebo s těmi informacemi, které se zadržely v té kauze, tak pan Pirk i pan Netukato to popírají. Tvrdí, že to jsou falza, že v nikdy v životě nic takového nevlastnili. Já to beru jako vyšetřující novinář a asi kdyby byl v postavení policisty, kterému by šlo o podstatu věci, tak bych to bral jako jejich součást obhajoby. Tak to je kauza kardioport. Pak tam je ještě druhá linka, a ta se týká jiné firmy, a to je taky hodně zajímavé. A ta už se netýká pana profesora Pirka, to se týká už jenom pana Netuky, což je zúrazněný poradce premiéra Petra Fiali pro zdravotnictví. Tento člověk tam je veden v těch dokumentech jako beneficient jedné firmy, která se tam nazývá v těch dokumentech jako Omnimedix LTD Vadus. A teď střih, vrátíme se k realitě, která je velmi jednoduše a dobře zdokladovaná. Ona tady v Česku existuje, firma Omnimedix SRO, nebo respektive Omnimedix CZ, pak se na jenom na Omnimedix. A v této firmě je dohledatelné velmi jednoduše v obchodním rejstříku, že jejím zřizovatelem, respektive společníkem, majitelem, byla firma Omnimedix Vadus LTD. <laughs> A tato česká firma, Filace vlastně, Omnimedix, v posledních asi tak jako šesti letech získává obrovské zakázky v českém zdravotnictví, respektive zejména v nemocnici IKEM. A jde zase o dodávky velmi specifických přístrojů pro různé typy operací. Ta částka se pohybuje za nějakou dobu třeba Osmi let, šesti osmi let, někde mezi jednou až dvěmi miliardami korun. To jsou velmi velké peníze. A tady si dokážu představit, že někdo bude mít velký zájem na tom, aby se nepřišlo na to, kdo je beneficientem těch peněz a vůbec, jakým způsobem by se mohlo vyšetřovat to, proč a jakým způsobem se tato firma dostává vlastně k těm zakázkám v českých nemocnicích. Mm -hmm. Michal Stiborek tedy přichází za Janem Pirkem <laughs> s dokumenty, které podle Michala Stiborka mají usvědčovat Jana Pirka. A Ivana Netuku z toho, že měli podíly v firmách, které byly velkými dodavateli zdravotnického materiálu a přístrojů do IKEMu. Mm -hmm. Tím je podle Jana Pirka těmi dokumenty chce vydírat kvůli tomu, že Pirk a Netuka jsou odpůrci vedení IKEMu a Michal Stiborek se toho času uchází o opětovné zvolení a má strach, že ho to může poškodit. Mm -hmm. Myslím, že se to vyjádřil naprosto přesně. Ten kardioport, který figuruje v těch dokumentech, mm -hmm. je ten stejný kardioport, který v minulosti. Už dodával do IKEA? Tam v těch dokumentech je napsáno velkými tiskacími písmeny. Nějaký člověk, který vyplňoval ty kolonky do té zakladatelské kolistiny jako těch beneficientů e, v rámci mm, offshoreové struktury, kterou vytvářela firma Schindlers, tak tam je napsáno tiskacími písmeny Cardioport. Všechno velkýma písmeny. Mm -hmm. Takže to povídá přesnému názvu té české firmy. Česká firma se jmenovala Cardio velké P port, aby měla sídlo v kladně, samozřejmě. A tam u ní nelze dohledat z český obchodního rejstříku, že by kdysi v minulosti ji vlastnila nějaká firma Cardioport LTD ve Vadozu. To tam není. Nicméně zajímavé je, a to už dohledali mimochodem, už na problém kardioportu a velmi vážných jako podezření, že takhle velký zakázky do jedné nemocnice v hodnotě 1 až 2 miliardy korun dostává jedna firma s divnou strukturou někde se sídlem vkladně, tak na to upozornili kolegové z Aktuálně CZ v roce 2011 a přišli právě s tím, že tam je velké podezření na to, že ta firma může mít něco společného s tehdy vlivnými takzvanými modrými kmotry, které se točily okolo ODS. A jestli si pamatujete, to byla taková ta nejvrcholnější doba vlády těle těch zvláštních lobbystů v šedé zóně politiky, ekonomiky. A tím jedním z hlavních lidí, který se zmiňovali v právě v rámci firmy Cardioport, tak byl Roman Janoušek, tehdejší takový jako nepsaný vládce Prahy a vůbec jako nejvlivnější osoba české politiky pokud nemluvíme teda o těch vrcholných v mm -hmm. politicích, které jsou vidět. No víte, proč jsem se rád to ptal? Mm. Protože už tehdy byla podezření, že dochází k jakému si tunelování, i kemu, protože ty zakázky dostává jedna tatáž firma. Mm. Je to tak. A mm, tehdy v tom roce 2011 po těch článcích e, kolegů novinářů se do toho pustila policie a bohužel byla doba, kdy ty party v rámci IKEMu třeba drželi ještě pospolu a nepuštěli na sebe nějaké dokumenty a stalo se, že ani ta policie neprobourala tuhle tu vysokou zeď, bych tak řekl, tohodle toho systému a nešli dál a uzavřela to tehdy po nějakém jako roce pátrání, že nedospěla k dalším informacím, které by opravňovaly někoho obvinit z konkrétního trestného činu. A já říkám dneska, Podívejte, dneska ta situace té války v IKEMu dospěla k tomu, že tady vlastně se dost vyvřel na povrch díky tomu nějaké dokumenty, které svědčí o tom, co se už psalo v roce 2011. A policie, jestli jste trochu šikovný a budete naplňovat podstatu zákona, tak se to k tomu prostě vrátíte a tady ty dokumenty nemají skončit někde v šuplíku inspekce Gibbs a dělat jako, že se vlastně sice našli v, při domovních prohlídkách, které byly udělány právě u pana ex-ředitele Stiborka a jeho pravé ruky, pana Malého, a jakoby, že se jenom našli, ale že jsou to vlastně rovnou falza a my to vlastně řešit nebudeme. Dokonce bych řekl, to je zneužití pravomoci, toho celého úřadu. To je něco tak flagrantního. To zneužití možné, případné zneužití té inspekce GIPS tom, v tomhle případu, to je skoro bych řekl na rozprášení toho celého vedení. A mimochodem, ještě teda, ještě tam je taková vsuvka. Pokud bychom brali v potaz to, že angažma GIPSu v té věci bylo nestandardní, možná i nezákonné, tak v té době, v té inkriminované zásadní době, kdy to ten Gibbs dělal, a podle mě nestandardně a možná i nezákonně, tak byl ředitelem té inspekce nějaký Radim Dragon. A tento pan Dragon tomu končil jeho volební mandát pro tuhletu funkci po pěti letech právě někdy koncem srpna letošního roku. A teď to, je, to fakt, jako dávám jenom dobu jako faktografii. Jo. Já to nespojuji v žádném případě, nemám na to důkazy, ale jenom, jako říkám, jako fakt velký otazník. Pan Dragon si vyloboval ve vysokých politických kruzích svoji budoucnost a stal se vrchním státním zástupcem v Olomouci. A na jeho místo do vedení Gipsu přišel pan Hendrich, který byl jeho dosavadním náměstkem pro operativu. To znamená pro tuhle tu přesně tu činnost toho pátrání už konkrétních jako terénu a zajišťování důkazů a podobně. Já se ptám, proč nejsou vedeny z odpovědnosti tyhle lidé. Hmm. To znamená dneska vrchní státní zástupce Folmouci a jeho prostě současný následovník, pan ředitel Gipsu. Tohle by měl někdo prostě rozhodnout a jestli... Někdo no, třeba nejvyšší státní zástupce a nebo prostě orgány v trestním řízení. To prostě jako mimochodem orgány v trestním řízení mají konat ve chvíli, kdy se něco dozvídí, byť je to třeba z médií, jo. A nebo třeba minister spravedlnosti by v tomhle to mohl zasáhnout a udělat třeba nějakou hloubkovou kontrolu toho, jak se chovají státní zástupci v tom případě. Proč státní zástupce, který dohlížel od samého začátku na tohleto nestandardní počínání Gipsu, proč jako se tváří, jako že je vlastně všechno v pořádku, jo, my jsme tam nenašli toho policajta, no tak už to dodělejte. Mně to přijde hmm, prostě celý jako na hlavu postavený a jestli si takhle máme vykládat jako zákony tady v této zemi, tak to prostě rovnou takhle zmačkejme ty papíry a někam je hoďme do kouta a tvářme se pak jako v z politice z televize, že je všechno v cajku a, a že jsme úplně skvělá země. Nejsme, tato ten případ to dokazuje. Závěrem mi dovolte mými slovy doplnit ještě jednu podstatnou věc, která skládá kompletnější obrázek toho podivného dění Fikemu. Totiž vy jste už nastínil, že osudná schůzka 11. dubna nebyla první, ale pro pochopení tohoto příběhu nejdůležitější. Nicméně už někdy v prosinci 2022 přišla Janu Pirkovi od Ivana Netuky táhle textová zpráva. Ahoj Honzo, budeme muset přitvrdit. Válek je prase. Takže gloves off. Prosím zakleknout na R Díky e. A já si teď půjčím interpretaci té SMSky přímo z vašeho textu pro magazín Reportér. Cituji. Ivan Netuka vyzýval přitvrdit ohledně situace v Ikemu a projevoval hrubou nelibost nad ministrem zdravotnictví. Nelíbilo se mu, že ministr tehdy nevypsal konkurs na ředitele, ale jen soutěž o vizi prosil zároveň, aby čerstvě zvolený senátor Jan Pirk zaklekl na Romana Krause, předsedu zdravotního výboru senátu. Kraus je senátorem za ODS. Po zakleknutí se nakonec netukovým spojencům podařilo prosadit konkurs na ředitele. Tahle SMSka tak ve více ohledech doplňuje popis atmosféry v Ikemu. Dvě skupiny lékařů proti sobě bojují a zjevně bez rukavic. Konec citace z článku. Dál píšete o tom, že tuhle sms získal při opravě mobilu Jana Pirka někdejší IT specialista Ikemu Petr Raška. Ukázal ji tehdy Jiřímu Malému, který ji měl anonymně odeslat ministrovi zdravotnictví. Rašku kvůli tomu Gibbs obvinila z porušení tajemství dopravovaných zpráv. Je to neuvěřitelný příběh, tak moc díky, že jsme ho společně mohli probrat. Děkuji taky, hodně štěstí, naschánuji. Tohle už je všechno z Vinohradské 12, z pravodajského podcastu Českého rozhlasu. Dnes s Jaroslavem Kmentou, investigativním novinářem z magazínu Reportér. V jeho novém čísle Jaroslav detailně popisuje podivné dění v jedné z našich nejprestižnějších nemocnic a teď udělal rychlé schrnutí i pro nás, pro Vinohradskou 12. Tohle byla poslední epizoda tohoto týdne. Co nás čeká po víkendu, to zatím nevíme. Uvidíme, co za události se stane, jaké zprávy bude třeba odvyprávět. Aby vám neunikly, tak vám doporučuji odebírat nás v podcastových aplikacích a sledovat nás na webu www.irozhlas.cz. Naslyšenou v pondělí.